Význam našich setkání bude možná v plném rozsahu rozpoznán až po mnoha staletích. Ale jedno vím již dnes. Člověk, který nemá dost odvahy a trpělivosti k objevování a zavrhuje věci nesnadné, jež jdou do větší hloubky, a především člověk, který odmítá věci paradoxní, se stává bytostí stagnující, bránící se přirozenému vývoji. Bytostí statickou, degenerující, která se krčí někde v koutě tmavé místnosti místo toho, aby se rozeběhla. Ale co rozeběhla? Rozlétla se po obloze a hltala plnými doušky stříše nepoznaného. Abychom se společně odlepili od země, vzhůru k obloze, nesmíme se bát. Je třeba obětí a my musíme být připraveni je podstoupit. Sich in seinen Gegner festbeißen und sich nicht mehr von diesem Appen losreißen. Jeden z nás musí povstat a vzít na sebe plnou odpovědnost. Rozhodnout, co je správné a co správné není. Kladu-li si otázku, jsem hoden takového úkolu, pak si zároveň na ní musím odpovědět ja, ich bin würdig solches Auftrags. Ich verliere nie die Nerven. Mein Wille ist unerschütterlich und mein Atem ist länger als der Atem meiner Gegner. Když vás naplněn pocitem nejvyššího štěstí pozoruji, pak vím. Můj životní boj nebyl bojován nadarmo. Mé dílo nebylo nadarmo konáno. Dnes jsem osobně připravil něco mimořádného. Promiňte, omlouvám se.